budeme se loučit, neboť čas nezadržitelně spěje k poledni. A to nejenom jménem svým, které zní Josef Veselý, ale i jménem redaktora Marka Zouhara a mistra zvuku Michala Didiana Boro. Za chvilku odbije 12. No a poslední květnový, to je úplný ostrov, tak ten bude mít padla. Teda abych byl přesný, ono to nebude žádné odbíjení, ono nás čeká vyzvánění, přímo nedělní a sváteční k tomu. A odkud bude? Ze Smolné. Což je obec, která už neexistuje v katastru jako samostatná. Takže co o ní víme? Je to opravdu malá vesnice, část obce Bělá u Jevíčka v okrese Svitavy. Nachází se asi 2,5 kilometru na jihovýchod od Bělé u Jevíčka. První písemná zmínka o Smolné pochází z roku 1368. V 19. století se stala součástí obce Bělá u Jevíčka a ve století minulém se spolu s obcí Bělá u Jevíčka stala součástí města Jevíčko. Ve Smolné nemají kostel, ale obecní kapli se zvonem, který se vám v zápětí ozve. Je to skromná záležitost, ale i ta v naší sbírce všech zvonů má svoje místo. Dobrý den, milí moji.